Ahoj, já vás vítám u nového vlogu. A říkala jsem si ještě dole, když jsem si tady dělala právě šajíček. To bude úplně easy prostě říct ahoj, vítám vás u nového vlogu, bude to, prostě se mně nepřipadám zvláštně, ale reálně teď, jak jsem to řekla, tak se připadám mega zvláštně a je to pro mě hodně nevšední, protože I'm back. Maybe I'm back. A je teda sobota 6.7. 6.51 ráno. Já jsem myslela, že budu spát díl, protože jsem včera šla spát pozdě. Protože jsem začala jako přemýšlet, že prostě nejdu. Ve mně byla ta myšlenka, že bych strašně ráda točila vlog. A proto tady sedím. Proto ten vlog možná i teď vidíte. Uvidíme, jestli ten vlog teda vyjde. Ale nemohla se pak usnout a dneska ráno jsem se prodělala a říkám, let's try it. Prostě buď to vyjde, nebo to nevyjde. A omlouvám se teda za moje masné vlasy. Je to tam trošku se tam jako lesknou, ale já nikam dneska nejdu. Ani zítra, prostě jsem doma a jdu dneska běhat. Takže to největší hloupost, co bych mohla udělat, je umýt si vlasy den před během. Ještě ke všemu, že dneska má být asi 30 stupňů. No, přes den. Ale má být jako 22, 24, když vyběhnu. A doufám, že nebude moc sluníčko. Já jsem se teda sedla akorát k počítači. Otevírám počítač, protože do 15. musím odezdat část bakalářky a ačkoliv teď mám jakoby období mest a vůbec se mi to nehodí, tak celou dobu jsem na to nejako pedile a už jsem jako napsala všechno, jakoby podstatný, to nejdůležitější. Každopádně mi chybí upravit to, aby to vyhovovalo těm částem, jako co potřebuju, protože co mi řekla paní vedoucí, tak potřebuju, aby každá ta podkapitola byla na stránku, a jenom třeba na půl, protože nejsem prostě žádný psacec, písař, vidíte, já nemám ani zásobu slovní, na to, že bych to měla napsat, ale je potřeba si k tomu sednout a napsat to, hlavně o víkendu, já mám tu nejlepší možnost to psát, protože mě nikdo neruší. Pondělí, když to začala psát v pondělí, tak reálně je úplně takový spam na e-mailu a ježi, já to nemůžu ukázat, ten bordel za mnou, ano, tady jako, tak stačí takhle ukázat, tady bude úplně všude, takže to potřebuju taky uklidit a jde se teda psát, protože ačkoliv se mi toho vůbec jako moc nechce, tak zároveň chce, protože už tam chci mít z krku a takovou furt tu motivaci trošku, takže to je dobře. Něco jsem napsala, nejsem s tím furt úplně jako spokojená, přičemž na toho mám furt jako málo, ale zároveň jako jsem tam nechci psát toho tolik. Bubíku, kukýsek, ahoj, ahoj. Jdeme si udělat snídani. Tohle jsem jako přivezla z Kypru. A už se těším, až to ochutnám, že to jsou nějaké datlové kuličky s oříškama a podle mě to bude strašně dobrý, ale to radši tady, protože venku je takový teplo jakž takž jak kdy. Beru teda bílý jogurt a ačkoliv pro vás asi není po dlouhý době, tak pro mě po dlouhý době si jdu udělat mug cake. Yay! Dnešní mug cake. Navrch jsem dala bílý jogurt, hromadu ovoce a arašidové máslo. Doufám, že nejsem jediná, co jí mug cake takhle, že ho celý okrájí, aby snědla takový ty suší kousky a to ovoce a všechno to nejlepší si nechám nakonec. Já jsem si akorát na sebe vzala kraťásky, které si pak budu brát rovnou na běh. Koukám, že i tohle se zrcadlo, takový špinavý, že tady vidím nějakou tu šmouhečku. Ale beru se i ty kraťasy, protože oni mají takovou tu, teď nevím, kde to je, tady. Jo, mají tady tu kapsičku na mobil, což já potřebuju, protože když běžím, tak já ten mobil nechci držet v ruce a nenapadá mi, kam jinam bych ho dala, protože ještě máte takový ty věci na tu ruku, jenže když pak něco natáčíte, tak se jako, mi to nechce jako celý vyndávat všechno a tady to vytáhnete, je to lehčí. Zase si teda pak takhle i tílku, protože venku už je docela teplo. Teď si jdu dát teda břicho, natočit zároveň video na Hero Hero. Pokud vás baví cvičit doma, tak odkaz budete mít jako vždycky v popisku. Já už to nebudu zdržovat, protože jsme byli s mamkou vlastně na nákupu, to jsem vám ukazovala, nakoupili jsme toho docela dost. A teď už se jdu zacvičit, protože je 10:30. Teď se to vůbec nechce zaostřit, ale je 10:30 a má být dneska docela teplo, takže si chci zaběhat co nejdřív, abych se vyhla tomu největšímu teplu. Běžím. Nezvládám to. Běželo už se líp. Je vedro.
na hřiště nemůžu, fotbalový. Tam nám jsou zakázané. Nebo byla tam cedule. A dlouho jsem neběžela, tak se to netváří úplně nejlíp. A hlavně, že běžíme. I made it. 4 kilometry, ale made it. Už jsem doběhla domů. A to je teda cvičící plac. A myslela jsem, že se ještě protáhnu. Což bych jako měla, protože jinak dopadnu špatně, budou mě bolet nožky, takže se ještě protáhnu. Ale když teď jsem zafuněna, jenom jsem vyšla schody, co to se mnou je. No, ale jsem fakt zničená. Jako musím říct, že v těch 25 nebo kolik tam je stupní, tak to bylo šílený. Zároveň mi zavřeli hřiště, takže jsem nemohla běžet na hřišti, protože jsem myslela, že budu běhat na fotbalovém hřišti. Což úplně nevyšlo. No, já bych si jakože i sedla, ale vzhledem k tomu, že jsem spocená i na zadku do reálně, všude, tak si nechci sedat na tu podlahu, protože bude mokrá, jdu se umejt. Co jsem chtěla dodat, už se zrovna pršet, takže tady se zvučím doma. A užila jsem si běh 4 kilometry, tempo jsem měla 5,5 minuty na kilometr, což je jako lepší, než mívám, ale zase jsem měla o kilometr méně, takže to beru tak jako, že no, možná bych se furt udržela pod těch 6, což by bylo skvělý, ale já to nedělám nějak kvůli tempu, ale spíš kvůli tomu, že si chci udělat kondičku, až mi to baví. Takže to je velký rozdíl od toho, co to dřív bylo. A samozřejmě mě napadá teď, že i v dnešním videu se dostaneme k tomu, proč jsem měla pauzičku, nebo jestli to nazvat pauzička, ale teď se musím umýt, protože chci fresh čínu s rýží. A tady je teda čína, co vařila mamka, jako tady. Tady se ohřívá nějaký kuře s šampionovou. Šampiony. Nechci se na to věřit, ale mám i fakt jako radost, protože jsem dokončila moje sdělí bakalářku, ale jako tam fakt jako ještě nejsem ani v polovině. Mám možná, jo, mám 6 asi stran a my máme právě mít sepsanou teoretickou, takže tu jsem tak nějak sepsala, doufám, že dobře, spočítala jsem si i tak nějak, abych to tam neměla jako zbytečně moc podkapitel, abych pak napsala zbytečně moc textu, protože já už teď vím, že mě bude bavit víc ta praktická než ta teoretická, protože to je jenom psaní a mě moc jako nebaví. Psaní, obzvlášť, že to nemůže být z mý hlavy, ale musí to být citace. Něco jiného je jako sepsat třeba sloh, to si myslím, že je o něco lehčí, o trošičku, ale těžko říct. Já jsem teda dokončila, upravila, nebo já nevím, prostě já jsem měla už napsanou 1 kapitolu a 2 podkapitoly k ní. Měla jsem to sepsaný, že teď jsem to upravila, ještě jsem to rozepsala, směří roztáhla, ale spíš jsem to rozepsala, protože to musí být minimálně na 1A4 a já jsem tam měla třeba jako, no, přesně to, co psala, že nechce deset řádků a já jsem samozřejmě měla třeba 15 nebo 10, já nevím. Prostě jsem to měla třeba jako na půl, 3/4 A4, tak jsem to trošku jakoby rozepsala, abych tam měla toho víc, přidala jsem nějaký obrázek a takhle, doufám, že nevím, jestli to tam počítá, těžko říct. Teď si dodala teda sváču, protože ho strašný strašně, ale mám docela hladík a zároveň chuť na melouna. A dále máme melouna, takže si jdu dát melouna. Ale bych zapomněla, že důležitá věc je taky, že jsem už si sepsala 20 otázek do dotazníku. Nevím, jestli je to dost, nevím, jestli je to málo, ale myslím si, že tam jsou všechny, co tak nějak potřebuju. I to, jak si to jako představuju, že to budu dělat. Já budu doufat, že to je dost, protože tam je všechno, co jako potřebuju. A uvidíme. Ale ještě jako nejhorší věc, co jsem vlastně chtěla říct, je, že to musím odeslat. A to je ta nejhorší věc, protože taky to, když už se dokopu k tomu, tak se dokopu k tomu to odeslat. A já musím, protože jinak to nejde. Takže to ještě musím nějak pročíst. Nechám to tak, aby to přítel ještě pročet. Určitě se na to těší, až bude číst 6 stran nějaký blábol, který jsem tam psala. A jsou úplně jeho, mimo jeho obor, mimo jeho odvětví. Takže jdeme krájet melouna. Ačkoliv bych teď měla spíš uklízet pokoj, tak se mi absolutně nechce nic dělat, takže jsem si řekla, že bych vám pověděla, proč jsem měla, nevím, jestli říct pauzu, protože to tak jako pauza je taková jako pauza, nevím, prostě proč nevycházely videjka teď nějak asi 1,5 roku. Já jsem si vzala takhle i mikrofon, aby to bylo lépe poslouchatelný a hlavně, když už jsem si ho koupila, tak abych ho jako využívala nejenom na ty cvičící videjka. Upřímně ani nevím, jaký byl přesně důvod, proč jsem přestala, nebo jako takhle.
Vím nějaký důvody, ale nevím, jako, nebo nejsem schopná říct jeden důvod, že jo, bylo to z tohohle důvodu. Těch věcí bylo víc, protože se tam toho nastřádalo opravdu hodně, jelikož poslední video vím, že vyšlo na konci roku, myslím, že to bylo rovnou i na Silvestra, a to teda, co jsem dostala k Vánocům, a myslím, že to bylo spojené i s vlogem z Vánoc, nejsem si teď ale přesně jako 100% jistá. A nevycházely pak videa z toho důvodu, že jsem si říkala, hele, já už jsem byla, nevím, jestli přetížená, anebo prostě já nevím, jak to ani teď uchopit. Teď to tady fakt říkám zpatra, ale já jsem si řekla nějak, že dám tohle poslední video a že pak si prostě potřebuji dát pauzu, že už jsem to nedávala. Necítila jsem tam takovou tu motivaci jít a točit video jako, nebo vlog, jako jsem dřív měla. A ono, když to děláte taky 6 let, tak ono to pocítíte. Když už 6 let nemusíte, ale když víte, jako, že vás to vnitřně baví, tak pak stejně jednou můžete dojít k vyhoření, když jako moc se přetěžujete. A na mě toho bylo na přelomu roku strašně moc a jako táhlo se to se mnou pak i hodně dlouho. Já jsem nastoupila v prosinci na poloviční úvazek do firmy, ve které právě momentálně furt pracuju. A v říjnu jsem ještě přebrala novýho klienta, který byl fakt jako těžký a stále je časově náročný. Není už tak těžký, protože už hromadu věcí jsem se naučila za tu dobu. Přece jenom, že to vlastně už je to přes půl roku, co toho klienta mám. A ty mzdy ze začátku byly fakt jako náročný. To vím, že jsem dělala klidně 4 dny, jsem dělala mzdy a pak to byl prosinec. Leden, zkouškový, do toho děláte hromadu nový práce, protože v lednu, v únoru se dějí roční zúčtování, LDPčka, mění se hromady, jakože mají lidem navyšují mzdy, lidi končí, lidi, no to moc ani ne, ale mají tam nemocenský a všechno, bylo toho strašně moc. Do toho jsem se ještě učila na zkoušky a myslím si, že to zkoušky vlastně dopadlo nakonec dobře, což jsem byla jako wow a byla jsem jako ráda, ale byla tam toho fakt opravdu moc a mně přijde, že i tím, jak bylo jako tma, nebylo moc jasno, nebo jak je prostě zima, tak jsem ani neměla nějakou po psychický stránce nějaký dobrý období, fakt mi bylo na prd. Cítila jsem se na prd, přijde mi, že jsem v tu dobu měla strašně jako home office, protože jsem se jako strašně distancovala od ostatních lidí, nebo jak to říct, prostě jsem chodila do školy jenom na zkoušky, pak jsem chodila do školy, když byl semestr jednou, dvakrát nebo třikrát týdně. A jinak jsem moc ani nechtěla chodit do kanceláře, no nějak jsem moc nechodila mezi lidi a byla to strašná chyba takhle zpětně, protože jsem se úplně asociovala od ostatních lidí, myslím, že to asociovala. A byla jsem jenom doma, uzavřená, netočila jsem videjka a fakt mi bylo úplně na prd. A naštěstí už se to pak zlepšilo. Trvalo to hodně dlouho, do toho, jak jste se asi všimli, tak nemám ani nejlepší pleť, nevím, z čeho se mi to bylo, ale taky to bylo na přelomu roku, takže to tehda mýmu sebevědomí moc nedodalo. Teď už je to tak nějak, že buď jsem se na to zvykla, nebo se to zlepšilo, nebo mám radost, že se to občas nějak zlepší, ale tak mi to moc nedodalo. A točit videjka, když víte, že se cítíte napřed, že toho máte tunu věcí, prostě co musíte udělat, ještě vaše pleť není na tom nejlíp, ještě do toho jsem cvičila jako asi podle mě, nevím kde to bylo, ale pak jsem nějaký začala cvičit víc, protože jsem chtěla začít běhat, tak to možná bylo až v dubnu, myslím, že jsem začala běhat, no ale začala jsem se i víc jakoby věnovat sportu, ještě víc, nebo takhle, já jsem začala pak, nevím kde to bylo přesně, ale začala jsem cvičit i 6krát týdně, tak to bylo úplně konečné, teď jak jsme letěli naštěstí na Kypr s Naty, tak tam jsem měla úplně týden, kdy jsem necvičila. A to mi strašně pomohlo, protože najednou teď cvičím méně a přijdu si mnohem líp na to, jak fyzicky, tak psychicky, nejsem tak vyčerpaná, ale chybí mi tady trošku občas od motivace. No a na přelomu toho roku ta motivace byla úplně jako, že jsem fakt jak automat a vůbec pro mě bylo prostě cokoliv těžkého dělat a jako dokupejte se k tomu natočit video, když víte, že nemáte motivaci, víte, že byste v tom videu nevypadali dobře, protože to, jak se cítíte, se odráží v tom videu strašně moc. Já jako můžu vypadat, jako vypadám teď, ale když se fyzicky, teda po psychický stránce, i po fyzický vlastně budu, prostě když já budu vědět, že se cítím špatně, tak to video bude vypadat hrozně. I já budu vypadat hrozně. Zatímco když vím, že OK, vypadám, jak vypadám momentálně, jdu se napít, tak budu šermovat. Už jsem se lekla, že to vedou, budu tady šermovat s vodou. A to ještě když tak tam, voda z severního Kypru, a oni tam mají jako řečtinu, takže tam mám ještě takhle hezky napsaný, ale tady je to normálně anglicky, to je taková menší vsuvka. Tak když vím, že vypadám, jak vypadám, ale budu vědět, že se teď cítím mnohem lépe, tak takhle to bude vypadat. Vím, že potřebuji si uklidit pokoj, protože mi to dodá, jelikož ten bordel,
tady nepůsobí vůbec dobře na moji psychiku. Já to vím, ale musím se k tomu ještě dokopat, jelikož teď zase začal nový měsíc, období mest a já tam prostě vypínám a házím na automat, až jdeme dělat mzdy. Ačkoliv vím, že bych toho stihla víc, tak do toho ještě teď musím zapisovat bakalářku, protože mi hoří termín odezda to do 15. To jsem vám dneska v tom videu i říkala. Takže těch věcí až ještě jsme byli snad vlastně na té dovolené, to bylo nějak. Ono se ten bordel táhne, od té doby co jsem se vrátila z dovolený, že jsem to není, jak jsem jako přijela, tak jsem nahromadila bordílek, stane se, ale chystám se to uklidit přes léto. Možná, že rovnou zítra, když tak z toho bude vlogísek, uvidíme. Uvidíme, jestli něco stihnu, ale reálně já musím mít na uklízení náladu. Bez nálady to prostě nejde, ale věřím, že bych to měla nějak uklidit. Nevěřím, já to vím, že musím to uklidit a vím, že se pak budu cítit zase líp, ale říkala jsem si, že mi to chybilo. Chybilo mi to natáčení. Občas jsem chodila spát s tím, že jsem si říkala, já bych tak natočila vlogísek, ale říkala jsem si, že se fakt cítím mizerně. Já bych řekla jako piece of, víte co, ale to tady nebudu říkat, nevím, jak moc je na to YouTube háklivý, ale no, takže takhle jsem se jako, necítila jsem se na to, tak proto jsem netočila, vlastně možná je to jediný důvod, prostě jsem to nefílovala a nechtěla jsem se tlačit do něčeho, co nefíluju a vím, že by to bylo vidět na těch videí a zároveň jsem neměla čas. Neměla jsem motivaci, neměla jsem čas, nefílovala jsem to a proto ty videjka nevycházely. A doufám, že teď to bude lepší. Přijde mi, že i to, když trávím moc času na sociálních sítích, tak mi to spíš zhoršuje, protože si říkám, hele, všichni mají takový zajímavý život a sdílej takový wow věci a já tady prostě sedím, čumím na YouTube a žeru melon. A jako, no a prostě je to můj relax day. Příští týden, další týdny budou zase zajímavější. Doufám, že poletíme na nějakou dovču, zase na nějaký výletíky, protože chceme plnit s přítelem knížku Our Love to něco, nevím, dostala jsem ji minulý rok na Roskam a vím, že jsme tam toho ještě, nám tam hodně toho chybí, co musíme splnit, takže jsem říkala, že přes léto bychom někam mohli vyrazit, ale musíme to nějak ještě vymyslet. A to by bylo takové krátké sdělení, proč nevycházely videjka, věřím, doufám, myslím, nevím, jestli budou vycházet dál, chtěla bych, protože včera jsem fakt šla spát s tím, že jsem si říkala, že potřebuju tohle, protože pro mě to je terapie, kdy vím, že když natočím videjko, tak vy mě posloucháte a můžu se vám takhle jako vyspovídat a vím, že mám takový virtuální přátelé, virtual friends jsem chtěla říct, protože já jako reálně bych kamarády spočítala jako na jedné ruce 5 prstů, takže víte, kolik jich mám maximum a vím, že bych to spočítala na jedné ruce a přijde mi tohle z toho, že vždycky to jste byli jako mý kamarádi, ale když jste mi napsali komentář, tak furt to byla nějaká interakce, i když to byl hezký vlog, vždycky jsem sobě měla to nadšení, že se vám ten vlog líbil a i když to nebyla jako interakce, jako mají kamarádi, taky tak to byla nějaká interakce. A vzhledem k tomu, že já moc se nebavím s lidma, nechodím jako do společnosti, ale teď už se jako právě od toho ledna jsem si říkala, hele, já jsem to udělala špatně, tak teď fakt jako víc chodím do práce. Byla jsem teď na první skupinové lekci, kterou jsem si strašně užila, vůbec jsem to nečekala. Tak se snažím být takhle víc mezi lidma, ale musím se fakt vykopat z té komfortní zóny a více kopat do té Prahy. Mě se tam nechce jezdit. A mě na ní nebaví, ještě jak jsou prázdniny a všechno je vedro, někdy prší, tak se mi fakt nikam nechce, ale vím, že mě to dělá nejlíp mezi lidma, kdy jako já ty lidi nemusím znát, můžu je znát, to je mi jedno, ale být jenom mezi lidma a nemusím se bavit s nikým. To je prostě mi stačí takhle a cítím se jakože lépe a přijde mi, že mi moc nevyhovovalo, když jsem právě byla jenom doma u počítače, dělala jsem home office, dělala jsem školu a furt takhle a jedinou interakci, co jsem měla, tak bylo s rodinou a s přítelem. A občas jsem zašla do té práce. Takže to vím, že nepůsobilo dobře, takže pokud takhle někdo máte, teď doufám, že ne, protože je léto a věřím, že si užíváte tepla, že cestujete, že jste s přáteli, s rodinou, možná v práci taky. A takhle. Takže teď jsem se trošku vypovídala, ale myslím si, že to bylo docela potřeba, protože mě to pomáhá, vás to třeba zajímalo. Možná, že v tom jste teď se mnou, že, nebo takhle, já doufám, že v tom se mnou nejste, jestli jste byli, tak doufám, že jste na tom teď jako já, že už vám je milý. Bohužel za půl roku tady je zase zima a nevím, co budeme dělat, protože já nesnáším zimu, nesnáším to, jak je tma a jak je zima a přijde mi, že to nepůsobí na moji psychiku úplně nejlépe, ale my to nějak zvládneme. Takže já si teď asi půjdu dát kefír, protože mám strašnou chuť na kefír. Já jsem si ho dneska koupila, když jsme byli s mamkou nakupovat. A reálně já jsem si zamilovala kefír. Já jako nepiju mlíko, protože mi pak z něj jako strašně bolí břicho, nebo strašně bolí mi břicho, že jsem takový křeči a nemůžu se hejbat. Jako dlouho jsem ho neměla, tak těžko říct, ale kefír mi nevadí z nějakého důvodu. Nevím, ale nejvíc miluji acidofilní mlíko a to tam zrovna neměli, takže přemýšlím, jestli budu dát kefír. Večer máme mít grilovačku, tak uvidíme, jestli bude, protože mamka si nebyla úplně jistá. Má přijet nějaká její kolegyně z práce.
Tak uvidíme, jestli budeme grilovačku. Bakalářku jsem vlastně dopsala i s dotazníčkem a uklízet budu zítra. A fakt jako, já jsem chtěla takhle to jako zaklepat, že fakt budu uklízet, ale to vlastně uvidíte pak někdy příště, až vyjde další vlog, jestli jsem to uklidila, anebo jestli ne. Nám teda teď tady začalo velice pršet. To vypadá třeba mega funny, ale chci mít takový jako volume na té ofince. Nebo teda aspoň to zkouším, dokud jsem doma. A strašně jako jednorožec. Jakož bych chtěla tohle vlog začít editovat a zároveň už je půl devátý a hledám to světlo. A já už nic moc dělat nebudu. Tak bych se s váma chtěla rozloučit. Zítra mě asi čeká fakt úklid, nebo v pondělí. Asi spíš zítra, protože v pondělí to bude zase nával e-mailů. Zítra vlastně taky potřebuji pracovat, takže nevím, jak to udělám, ale ještě to nějak musím vymyslet. A já teda doufám, že se vám dnešní vlog po tak dlouhé době líbil, že vás trošičku líbil. Řekla jsem to dobře, teď vůbec nevím, co jsem řekla. Každopádně doufám, že vás třeba trošičku inspiroval, že jste se rádi koukli zase na můj vlog, jak se změnil životek a takhle. A jednorožec vám teda přeje krásný den, krásnou noc, krásný nevím co. A reálně, jestli pak ta ofina bude fakt taková hezká, tak to budu nosit častěji. Jestli se s tom asi nedá spát, ale ono reálně stačí si to nechat chvilku a má tam takovou krásnou vlnku. Takže to vlastně můžeme to rovnou vyzkoušet. Já jsem mám za špatný světlo, ale jo, třeba tady ta žárovka. Já jsem ji praskla mi někdy, nevím, Bůh ví kdy. A doteď se mi nevyměnilo. Jako já nevím, jak se vyměňuje žárovka, nebo jako vím, ale nevím, jestli máme žárovku, nevím, jestli se mi to chce dělat a to světlo jsem prostě dělala třeba tak dvakrát po té době, co to prasklo a co to je tohle. A právě, že já bych to tak nějak jako dala dolů a ono by to drželo třeba líp. No. Tohle není moc dobrý, takhle jsem to teda nečekala. Nebudeme teď řešit, jak vypadá tady ta ofina. Nedopadlo to tak, jak chtěl, takže jednorožce odnáším. Já doufám, že se vám dnešní vlog líbil a že se uvidíme případně ještě u nějakého dalšího videa. Tak pa!